předposlední etapy. Byla parádní, musím říct, že byla parádní, ještě nechci zhrnovat celou rally, protože ještě nás čeká spojovačka do Pekingu. Zase asi z Chujomingu někde, ale tentokrát to bylo hodně náročné. Možná nejtěžší do některé jsem kdy jel, a hlavně bylo jich hodně. 70 km těsně skládané za sebou, duny náročné, je tam vyválený kamaz, stojí tam druhý kamaz, bylo hodně problémů vidět, my jsme zvolili velice rozumnou taktiku, dojet do cíle, věděl jsem, že za zády, byli jsme domluveni s Astanou ještě za Arturem, že nás zjistí ze zádu, takže o to jsem byl klidnější. Jeli jsme skutečně ve velice klidném tempu, pořád stejně a no a jsme tady, vypadá to, že jsme cíli. Ukazovali, ako šel Tomáš Koduny? Famózně. Famózně. Vodec. Dneska jsme si to vážně užili. Super. Tak držte nám palce, fandíte nám ještě tu jednu etapu do Pekingu a my se vás z Pekingu zveme se shrnutím celé sedmé rally. Díky.